Ahoj děti, stranu nadepsanou čtyři plný čtverec, dokončíme čtvrtým cvičením, otevřeme, vy přečtete zadání, prosím. Přečetli jste, přečti sloupce a počítej barevné sloupce tady jsou, které budete potom počítat, jasný. Tak my se na to připravíme tady tím interaktivním cvičením. Vy to už znáte, takže ještě, se, ještě si to zopakujeme. Objeví se příklad, který vám také přečtu. Dvě bez jedné, a potom bude chvíli klid, a než se objeví výsledek, tak vy se ho snažíte říct a já vám ten výsledek potom řeknu. Ano, dvě bez jedné je jedna. Tak, jdeme na to. Čtyři bez tří. Jedna. Tři bez jedné. Dvě. Čtyři bez dvou. Dvě. Čtyři bez jedné. Tři. Tři bez dvou. Jedna. Čtyři bez tří. Jedna. Dvě bez jedné. Jedna. Tak, to by nám stačilo. Jestli jste nestíhali, nevadí. Nevadí, já jsem to dal na tu největší rychlost, tak počítáte pomaleji, ale když počítáte dobře, je to v pohodě. Tak, teďka jedeme ještě jednou, já budu ukazovat příklady, budu vám je číst a vy říkejte výsledky trošku rychleji než já. Tři bez dvou. Jedna. Dvě bez jedné. Je také jedna. Čtyři bez jedné jsou tři, dvě bez jedné, to už jsme počítali. Jedna, čtyři bez tří. Jedna, tři bez dvou. Jedna, čtyři bez dvou jsou dvě. 3 bez 2 je 1, 4 bez 1 jsou 3. A teď to zkusíme říkat s mínusem, takže jak bychom to řekli? 3 minus 1 rovná se 2, 4 minus 1 rovná se 3, 4 minus 2. Rovná se 2, ať to říkáte bez nebo mínus, hlavně když dobře počítáte.